A jak moc se přebere ta struktura disciplinární komise, což byla disciplinárka APK a tak dále, jak toho bude fungovat? Tak já se vyjádřím obecně k tomu vedení. V podstatě Pepík už nastoupil na svaz, od 1.6. bude on ředitelem extraligy. Tak se bude ta funkce jmenovat. Tak se bude ta funkce jmenovat. A naše představa je taková, protože samozřejmě zároveň probíhají jednání APK, třeba volná hromada, na konci května budou volby v APK, a pokud by všechno šlo nějak normálně nebo rozumnou cestou, tak my máme takovou, nechci teďka říct, že to je na tuty, takže to bude, ale nejblíž se ten model blíží tomu, že by eventuálně představenstvo APK bylo prostě tím poradním nebo profesionálním, neprofesionálním poradním orgánem, který by byl v podstatě nejbližším spolupracovníkem ředitele svazového extraligy. Jinak samozřejmě ze stanoviska vyplývá, že rozhodujícím článkem samozřejmě je v současné chvíli výkonný výbor Českého svazu ledního hokeje, ale ta představa je taková, kterou jsem naznačil. S tím, že do budoucna, a to si myslím, že vznikne prostě z těch diskuzí, že se ty struktury ještě nějakým způsobem vyvrbí, že se bude hledat prostě ten optimální, ideální styl, protože, jak říkám znovu, chceme větší účast majitelů klubu, který by se scházeli, dovedeme si představit právě, že funkční představenstvo APK, který by mělo být tím nejbližším spolupracovníkem ředitele, a potom asi budoucnost ukáže, jak se ten model bude vyvíjet. Ale cílem je to co nejvíc zjednodušit a zefektivnit. A ta disciplinárka, která je z těch komisí, je nejvýkonnější. Martina. Pokud se týká obecně řádů, tak my jsme 2.5. na výkonném výboru schválili změny v řádech s ohledem na tři skutečnosti. První skutečnost je vstup KHL a na naše území. Druhá je Mladěžná liga na naše území, jako náš člen. A třetí důvod je samozřejmě převzetí řízení extraligy pro příští od 1.6. Ty změny v řádech jednak máme na internetu, na našich stránkách webových, takže tam jsou vyznačené změny, aby všichni věděli, v čem ty změny spočívají, a pak tam je samozřejmě vyvěšené aktuální změny v našich řádu. To se netýká ale předpisů, kterými se řídí nejvyšší soutěž. A tyto předpisy jsou připraveny v podstatě na 90%. My na základě včerejšího jednání Asociace profesionálních klubů tak je dneska dopracováváme, zítra máme schůzku a zítra veškeré předpisy, tedy je to licenční řád, včetně podmínek pro bankovní záruky, pak je to herní řád, pak je to disciplinární řád a pak je to samotná přihláška do soutěže, které jako musí x věcí deklarovat a garantovat. Dneska už víme, že jsme se v podstatě na všem shodli a tyto řády tedy budou distribuovány do příslušných klubů, respektive mohou být i k dispozici v dalším klubům od zítřka, dejme tomu odpoledne. Konkrétní disciplinární řád my v podstatě přebíráme od Asociace profesionálních klubů. Neměl by se v podstatě v ničem lišit, až na to, že tam, kde existovalo odvolání takzvané radě starších, tak tam tím odvolacím orgánem bude podle našich řádů výkonný výbor svazu. A tu disciplinárku jako naplní lidsky, kdo rozhodne o složení té komise, to dosud rozhodovalo APK, že jo? Samozřejmě o složení této komise by měl rozhodnout řídící orgán soutěže, což je výkonný výbor, ale tady, aniž bychom se o tom dvakrát bavili, tak my máme minimální zájem cokoliv měnit, to znamená asi oslupme ty lidi, co tam jsou, aby pokračovali své práci dál. Takže je možný, že by z čele disciplinární komise extraligy stál dál Karel Holý, jak stál teď? Je to možný. Ale to jsou o těch proznání, že se ještě poradíme. My teďka v podstatě ty kroky jsou nějak navazují. Takže strukturálně to bude stejný, personálně se na tom ještě domluvíme.